docela se nám to tady posunulo dost. Teďka jsem toho úplně tolik nenatočil, protože bylo strašně pořád moc co dělat. A hlavně předtím jsem musel, že jo, rychle vyklidit to studio, do toho bylo ještě nějaký tady řešení věcí a tak dále. Každopádně vám musím ukázat, jak se to tady změnilo. Ložnice, tak ta konkrétně už je, dá se říct, téměř hotová. Jo, samozřejmě, tohleto je tady jenom provizorní, zatím tadyhle ty závěsy. Tady samozřejmě bude potom nějak normálně udělaný pravděpodobně rolety. Každopádně, asi jste si všimli, že tady můžete vidět svítit ring light, nový světlo, co jsem si pořídil po tom, co bude potřeba na streamy a na natáčení videí, protože hlavně z toho důvodu, že to světlo zabere méně místa než ty softboxy a má to spoustu svých výhod, tak jsem teda, jak to pak bude vypadat na streamech a celkově ve facecam potom ve videích. Každopádně mám tady už postel, takhle, co jsem měl i předtím ve studiu, tadyhle tu je tady vymalováno, navíc je tady už teda samozřejmě podlaha, to hlavně teďka zabralo nějaký čas, ono to teďka úplně tady moc asi neuvidíte, protože tady celkem tma. Ale každopádně už je tady daná i částečně lišta, která je, myslím si, hodně pěkná, ty kráso. To se mi hodně líbí tadyhle. Takže takhle to tady vypadá. To je teda ložnice. No a pak je tady samozřejmě všude spoustu věcí a brutální nepořádek, protože všechny ty věci ještě nemají ani svoje místo. Každopádně takhle vypadá obývák a zároveň budoucí studio, ty kráso. Ano, už je to tady taky vymalovaný. Je to vymalovaný konkrétně na šedou barvu. Přišlo mi to docela zajímavý a celkově je to taková barva, dá se říct jako pracovní, řekněme, která by podle mě se na studio docela hodila. A už když jsem vlastně měl studio to předchozí, tak jsem zvažoval, že bych právě si to tam vymaloval na šedo. K tomu jsem se nedostal, no a tady jsem si říkal, ty kráso, dám to na šedo tady. Myslím si, že to bude vypadat dobře. A navíc je s tím tady docela dost plánů, protože teďka je tady samozřejmě spoustu věcí, zase jo, klasika. Přepravky s věcma, prostě tuny věcí. To se všechno tam bude muset pak uspořádat. Každopádně už DX kasu tady samozřejmě a tadyhle je tabule samozřejmě s jménama členů a tak dále. No a tadyhle tohleto je deska stolů. To bylo všechno zajímavé. To jsem dostat nahoru do bytu a hlavně bylo zajímavé jsem dostat teda to lino. Tady je teda mimochodem položení už i lino. Ještě se tady budu dělat pár nějakých detailů, budu se tady dávat lišty a tak dále. Každopádně, co se týká toho lina, tak většina věcí už teda je. No a semka na tuhle stranu teda přijde stůl, no a potom tak tam bude samozřejmě i akustická pěna. To je teďka věc, na kterou docela dost čekám a doufám, že to přijde co nejdřív, protože akustická pěna tady bude mega potřeba. A jakoby teda teďka akustika už se tady hodně zlepšila tím, že je tady tolik věcí, ale každopádně tu akustickou pěnu tady určitě chci. A hlavně nemůžu postavit stůl, respektive přidělat ho ke zdi dřív, než přijde akustická pěna a udělá se na to taková konstrukce. Protože já chci tu akustickou pěnu lepit přímo na zeď, takže jsme vymysleli takovou vychytávku, že se to dá na sololitovou desku, která se dá na zeď a ještě ta na sobě bude mít takový modrý lišty, což bude vlastně takový doplňující prvek, aby to tady nebylo jenom černobílý. Takže vlastně šedá zeď takhle a do toho vlastně ladící i s DX-kama třeba, který jsou modrý, tak budou takový modrý lišty, který se budou muset ještě teda natřít. Ty lišty vlastně mám tam vzadu. No dobře, já vám ukážu tady ten bordel ještě. Je to pracovní nepořádek, jo, všechno se to zařizuje. No, je tady prostě spousta věcí, nějaký grafiky a tak, takové různý věci, každopádně, jo, žehlička, fén a tak dále. Dále tady můžete vidět takový prkna a vedle toho barvu dál nedosáhnu, tak vám to víc neukážu, ale jim se budou potom natírat právě ty prkna, které budou ty akustické peny, tam hezky dokola bude to hezky na takovou modrou, dá se říct gamekeeperce s modrou. Jo. No jak to bude vypadat, to všechno potom uvidíte samozřejmě. V každém případě, ty krásy, jsem na to zvědavý. Dneska taky v plánu, jo, úplně jsem vám netočil třeba to pokládání toho lina a tak dále, nedělal jsem to samozřejmě sám. Každopádně to jsem vám netočil, protože teďka jsem hlavně chci, prostě, aby to bylo co nejdřív už hotový, ale určitě vám z dokumentu potom nějaký věci ohledně toho stolu, zapojování setupu, možná něco s tou akustickou pěnou a tak dále. Hlavně se těším, až už to bude hotový, až budu moc normálně fungovat i streamovat a tak dále, protože teďka vlastně jsem týden nestreamoval, protože jsem to vlastně všechno měl rozdělaný. Dělali jsme to lino a všechno možný a samozřejmě není možný postavit stůl, dokud není, nebo když to vezmu posloupnost jako od začátku. Není možný streamovat, dokud člověk nemá postavený setup. Není možný postavit setup, dokud nemáte stůl. Ten stůl není možný postavit, dokud tam nebude akustická pěna, protože se to tam musí upevnit ke zdi a bude to jakoby skrz tu solitovou desku, na který je i akustická pěna. A není možný
dát stůl, dokud není udělaný lino a není možný tam dát lino, dokud není vymalováno, respektive to je jakoby jedno v tam posloupnost teoreticky, ale není možný dávat tvoje stůl, když není vymalováno a daný lino, takže asi tak. Každopádně to lino tak je takový hezky dřevěný, ono to samozřejmě není dřevo, ale vypadá to hezky. Takže docela cool, ty kráso, to se mi líbí. Myslím si, že dneska by se mohly malovat ty, respektive nalakovat ty dřevěný lišty okolo té akustické pěny. Kdyby bylo obrovský štěstí, taky přijde ta akustická pěna, ale upřímně si myslím, že se to nestane. Doufám, že zítra, já jsem jim psal a psali mi, že by to mělo přijít jako tenhle týden. Tak pevně doufám, že to fakt přijde, protože to je poslední věc, na kterou se bude čekat. No a tak to musí fakt přijít jako dneska nebo zítra, jinak nevím jak už. A protože už je to docela dlouho, co to mám objednaný. No každopádně, já si teďka půjdu asi naobědvat, no a potom tak vám tady když tak natočím zase nějaký záběry z nějakého, možná že z toho lakování nebo z čehokoliv dalšího, možná nějakého stavení, to se uvidí a nebo případně z nějakého dalšího dne uvidíme. Jelikož bude asi pravděpodobně ještě chvilku trvat, než přece jenom tam celkově se dodělá prostě to studio a všechno, tak jsem si řekl, že si tady postavím celkově zatím v ložnici, která jakože já jsem předtím říkal, že je hotová, jo, ono tady samozřejmě potom časem přivede ještě nějaký další nábytek, ale jakože ten základ je hotový a je tady hlavně podlaha tak a část těch lišt a tak dále, tak prostě jsem si řekl, že tady zatím udělám teďka dočasný takhle studio, takže jsem tady, chvilku mi to trvalo to všechno zapojit, ale jako bylo to rychlejší, než jsem čekal, takže tady zatím mám prostě noťas, že jo, na bota, na hudbu, na, pak tady mám ten nahrávací komp připojený na tenhle mini monitor, abych tam mohl prostě nastavovat stream celkově, OBS a tak, a pak samozřejmě tady jeden monitor mám ještě jako prostě na kterém přímo hraju, takže je to taková komornější verze, ale myslím si, že teďka to prostě stačí, protože jsem chtěl už prostě nahodit stream, protože by to trvalo dlouho, pak tady samozřejmě to ring light, to si myslím, že je jako hodně cool věc, zatím to vypadá jako, že je hodně cool, no pak tady samozřejmě mixák a prostě audio interface tam na to a všechno možný. A pak tady samozřejmě komp, že jo, to je jasný. Kompy nesmějí chybět tadyhle. Tady mám takhle komp, hezky ty kráso, ten herní, pak tady ten nahrávací. Vůbec se samozřejmě nedívejte dům na ty kabely, tam je to úplně v pohodě, že jo. A já jsem to zapojoval teďka fakt jako narychlo. Jakože ty kabely jsem tam nějak extrémně nehrotil, protože to budu stejně jakože za pár dní předpokládám zase přepojovat. Ale jelikož to teďka už byl týden, co nebyl stream, tak jsem nechtěl, aby to trvalo zase do ví jak dlouho dál, než by byl prostě další stream, nebo jsem mohl tady do mé stříhat videjka a všechno nějak fungovat. Tak jsem si řekl, že to tady zatím prostě takhle zapojím. A je to docela fajn takhle. Takže, tak, každopádně už je, ještě je tady jedna novinka důležitá, co vám musím ukázat. No, tady je samozřejmě pořád bordel jako předtím. Každopádně došla už konečně akustická pěna. Tady máme tu akustickou pěnu takhle. A jakože už když takhle si dám k tomu hlavu, počkat, něco zkusíme. Jakože už když dám takhle hlavu k tomu, tak možná slyšíte rozdíl, když takhle mluvím vůči tomu, než když mluvím takhle prostě do místnosti. Jakoby je to docela hodně znát ten rozdíl, prostě celkově takhle, je to brutálně znát. A toto ještě samozřejmě jsem tam tak strčil hlavu k tomu. Každopádně teda akustická pěna dorazila. No a teďka teda k dalšímu budování toho studia tady tak zbývá ještě. Tady je tolik věcí. Samozřejmě, aby toho nebylo málo, že jo. Tak tady pár kabelů nějakých a tak, že jo. Jsou nějaký drobnosti, že jo. Taký malý drobnosti. Ale jinak docela, jako docela se tady fajn, ve streamu, musím říct. Na to, takže to je jako takový dočasný řešení, jak docela cool. Akorát, jo, možná si říkáte, co to je za stůl, jo. To je použitý zahradní stůl plastovej. Takhle to tady víc uvidíte. Nouzový řešení. Prostě plastový takový zahradní stůl. A on jakože není úplně stabilní, ono se to trošku kejve, jo. Takže jsem si sem radši nedával volant. A ačkoliv jsme hráli Eurotrack, tak jsem to ovládal myší. Ale jakoby dá se to použít prostě, no. To je hlavní, nějak se s tím fungovat zatím dá. A potom prostě bude samozřejmě postavený tam ten super stůl, takže na to se těším, teď tam běží repríza BTV na Twitchi. No každopádně teďka asi budu řešit nějaký věci ohledně té akustické pěny. Takže máme solidový desky na to už a ty se budou muset trošku nařezat, mám na to půjčenou pilu takovou, kterou se to teda uřízne, takže uvidíme, jestli se to stihne ještě dneska, nebo jestli to bude až zítra se dělat, ale nejpozději zítra se to musí udělat. No a pak se teda bude i třeba lepit akustická pěna na ty desky solidový a pak se tam budou dávat ještě ty laťky, co tam mám připravené, a ty se teda musí ještě natřít, takže to musí tomu předcházet ještě. Takže se to musí všechno nějak stihnout, ale jako hlavně je, že tu akustickou pěnu už tady mám, takže se jako může pokračovat normálně tam se vším už. Takže teďka, jakože kdybych řekl posloupnost, co je potřeba udělat, tak
dodělat ty věci hlavně akustický pěny, to znamená solid, uříznout, všechno tam ještě naříznout i, nebo respektive uříznout i ještě nějaký ty laťky na třídě, potom nalepit akustickou pěnu na ten solid navrtat na zeď, potom tam ještě na to navrtat ty laťky modrý a potom ještě teda, no vlastně pak už to bude, co se říká akustický pěny v pohodě, tak pak už bude následovat postavit stůl, přidělat ho ke zdi a pak v ten moment, jakmile tohle bude, tak už nebudu moct postavit ten setup, takže by to snad nemuselo trvat už moc dlouho, to uvidíme. Tak jo, každopádně abych ještě dneska stihl něco udělat, teďka jsem teda streamoval konečně, takže abych ještě teďka stihl něco udělat, tak asi rovnou vyrazím, ale chtěl jsem vám hlavně ukázat tady ještě ve vlogu tenhle ten super setup takhle, jak to vypadá. Já myslím, že docela cool, protože to je jenom takový jako dočasný setup, tak je to třeba pořád lepší než ten setup, co jsem měl původně jako doma, když jsem ještě měl to domácí studio před tím minulým studiem, tak pořád je to asi, no teda až na tu stabilitu toho stolu, to je taková jediná nevýhoda, ale jinak jako docela v pohodě, OK. Vypadá v budoucím studiu, ty kráso. Tadyhle teďka máme už konečně udělaný ten panel, který jako zabral, co si budeme povídat, docela dost času se všem všudy, ale hlavně, že už je to na zdi, takže máme tady tyhle ty modrý lišty, který bylo potřeba natřít samozřejmě, a potom je tady ten solid a na to samozřejmě přijde ta akustická pěna potom, aby to tady celkově zlepšilo akustiku. Ale jako už jenom to, jak je tady teďka daná nebo tyhle ty desky solitový, tak už jenom to tu akustiku mírně zlepšilo a samozřejmě až tam bude ta akustická pěna, tak to bude, myslím si, super. Jo, vy jste asi pravděpodobně tady viděli jenom pár prostřihů, jak to tady jako celkově, v čem to všechno spočívalo, ale můžu říct, že to zabralo celkově se vším všude docela dost času, tyjo. Ale hlavně, že už je to tady, tyjo. Tadyhle teda teďka ještě, co bude potřeba udělat ve studiu, tak samozřejmě nalepit akustickou pěnu, to je jasný, no a potom postavit stůl, jo, protože ten stůl, to bude, jako stavba stůl bude v pohodě, ale pak ještě bude potřeba teda navrtat na zeď taky, aby tam pořádně držel a nebyl v opravdu s tím žádný problém, protože aby se tam určitě mohl dát pořádně monitory, kompy, prostě všechno a bylo to pořádně masivní a nebylo to prostě tak, že se člověk o tom opře a jenom se to tak promíbne, tak jak to opravdu všechno pořádně drží. No a pak teda ještě tak samozřejmě lišty tady okolo té místnosti. No a potom teda ještě zaříznout o kousek lino a udělat tady takovou předělovou lištu mezi právě tím původním linem a tím novým tímhle s tím linem. Takže to už je potom, až tohle všechno bude, postavený stůl, přidělaný na zeď, no a nalepená akustická pěna a tak dále, tak potom už to bude všechno a budu moct konečně přestěhovat tu studio semka, ty krása, a udělat to tady konečně tak, jak to má být, jo. To se těším. To bude super, si myslím. Nicméně dál tady provizorně teďka funguji v tomhle tom dočasném studiu. Ano, mám tady samozřejmě velice uklizenou plochu. Samozřejmě velice úplně brutálně hodně, že jo, samozřejmě. To nenápadně skryjem, samozřejmě to vůbec nikdo nevidí. Každopádně ano. Jo, takže zatím tady funguji v tomhle tom dočasném studiu s tím, že teda tadyhle potom to přesunu všechno do toho novýho, takže na to se těším.
Ale jako na provizorní studio dobrý, ale přece jenom toho prostoru tady teďka není moc, jo. Ten stůl prostě provizorní a tak dále, to už jsem vám ukazoval, tak prostě, no jo, no. Samozřejmě tamhle vzadu je úplně bordel strašný, jo. Protože prostě, no znáte to stěhování a ještě nemá nic pořádně své místo. Takže akustická pěna už je úspěšně nalepená, tyjo. Hodně fajn. Šlo to o hodně líp, než jsem čekal upřímně, protože jsem si říkal, tyjo, nikdy jsem to předtím že ho nedělal, takže jsem si říkal, jestli to bude v pohodě, ale fakt se s tím pracovalo s tím lepidlem dobře a opravdu myslím si, že to krásně vychází na sebe, sedí to docela dobře. Tam předtím byl problém ten, že každý ten panel byl trošku jinak dlouhej, ale tím, jak je to v tom rámu, tak prostě se to zmáčklo a myslím si, že to na sebe hezky navazuje všechno a vypadá to fakt dobře. A jakože už je to hodně znát, co se týká té akustiky, protože předtím ta akustika byla fakt hrozná a když si k tomu stoupnu jako úplně tak, jak budu sedět zhruba, tak nějak takhle, tak si myslím, že jako už teďka je ta akustika hodně lepší. A to tady ještě ani není stůl postavený a další věci, které to samozřejmě taky ještě trošku vylepšejí, takže myslím si, že super, tyjo. Už vlastně tady máme i, to teda nebude teďka moc vidět, ale jsou tady skřínky takhle a tady v tomhle tom tak je deska, to si potom ukážem. Každopádně, tak co zbývá teďka udělat? Tak zbývá už udělat jenom lišta okolo toho lina. Samozřejmě, že aby tady nebylo to takhle vidět, aby to prostě bylo tam pořádně hezky nějakým způsobem zakrytý ta původní lišta, aby tam byl hezky ten předěl a navíc se tam potom tím dají vést kabely, takže to se taky hodí. No a navíc ještě k tomu tak určitě tady vlastně předělová lišta mezi tím linem. To je taky nutný, aby prostě tady nebylo tady jako to takhle odchytávat zase a tak, člověk to akorát zakopne, tak tady bude taková lišta, která to překryje. No a bude se muset kvůli tomu ještě trošku seříznout to linovo kousíček, tak to snad půjde v pohodě. No, potom se akorát ještě přiloží stůl, postaví se tady před to podle toho stolu, tak se bude muset do té akustické pěny, což mě bude asi drásat srdce do toho řezat, ale co se dá dělat, to je prostě nutnost, tak se bude muset do určitého místa kvůli upevnění na stěnu té desky vyříznout trochu díra a tam se potom připevní ten stůl a takže se prostě vyříznou, já nevím, 4 čtverečky takhle prostě a potom se tam v tom místě teda ten stůl ještě našroubuje, se tam na zeď, už jsou tam vyvrtané díry, všechno na to připravené. No a pak už to bude hotový a budu se moct konečně nastěhovat ten setup a všechno. Takže to se těším, už se to blíží a konečně to bude ty kráso dokončený. Aspoň co se týká toho základu teda.
Flip!